Takže čau, já vítám dneska u našeho videa. Pardon. A dneska budeme mistři stavitele, což znamená, že budeme stavět. Ano. Tak budeme se pokoušet stavět a já absolutně stavět neumím. Si dobře, takže World Battle 8, jo? Okay? To tam. To je taky. Nebo sportuju se si to. Tak dneska to dáme. Doufám. Určitě to dáme, jakože to jako... Rick Bobek. No, já už jsem dávno ryb, já mluvím ze Spaně, víš. Jestli to budou nějaký týmeři, který mi dají super pupa takový věci, tak se naštvu. Tak prostě na Feraka to mi napíše, pojď se zašukat. Je ten fail, když nějaká holka dá tady skin v Minecraftu, ale vydal vypadá jak příšera. Hej, to jsou ty, jak se jmenujou, konversky ne, nebo jak se jmenujou. Takový ty spodňáry. Co palujou ty spodky. Ano. Slon. To byl lehký, já tady prostě takhle jsem slona, který se válí vezme. Vzhledem k tomu, že je velmi pozdě, tak nebudu řvát. Ale to už jsem říkal i minulé video. Neříkal. No jo, určitě jo. Prostě na tebou ze spaní jenom. Chci tě spinkat. Hej Bobku, ty mě strašně štvem. Ten blbej, ty debilové tomu říkají matička země. Ale ta údajná matička země, představte si, že dělám uvozovky, nám ukradla 1 hodinu spaní. Chápeš to? Ano, jsem velice rád, že si to aspoň někdo uvědomil. U nás si to uvědomila jenom paní učitelka. Já jsem to uvědomil a řekl jsem si, jo, tak prdelné, kámo, já jsem totálně byl tak naštvaný, že se tak málo vyspím. Takže když chodí spát ve 12. Nechodím ve 12. No, ty chodíš v 1. Ne. Tak povídej kolik. Ne, kecám. Video nebo ve 2, to záleží na tom, jestli jsou dobrý videa na YouTube. Ale vážně jako v obku na tebe nekoukám. No říct jo, kdyby se taky na mě koukal, že? Nic proti, ale prostě ty tvoje videa nebaví. Wow. Už netočíš Minecraft, jsi trapný. To ne, kámo. Proč sakra to vypadá tak blbě, ten ocas. Konečně to tápe normálně už teďka. Kámo, já udělám úplně roztomloučkýho slonička. Tak je super kup. Ano. Ty to poznal? Já jdu na tyho pér, tak doma. Já udělám random slona. Takhle ksicht. Tam retardovaný oči. Ne. Jo. Já tady jsem ne, jo, ne. Ale oči. Takhle. Bude to slončíňan asi. No, nemůžu to vypadat jako slončíňan. Kámo, dneska byl livestream, jo, tam. Fakt? Akorát, že brutálně nepovedený, já ho musím smázat. Proč? Jo, to byl ten livestream, který trval 10 minut. Jo, přesně tam. To byla katastrofa. Děkuji za velice znamenité ocenění. Víš, proč to vypadá jaká retardovaná krysa? Kámo, my jsme šli s kámošem to na trénink a tam prostě bylo napsáno pro Davida. A kámoš na to kouká jak jaký debil. A uvnitř byla krysa, která říká myší. A to bylo tak retardovaný. To má vypadá že jako myš. Tam má udělal jakože chrývodí. To vypadalo vůbec nějak. No teďka to vypadá čeho? Teďka to vypadá vážně divně. A to je jaká stanka. Wow. Tak to ne. Ten můj vypadá jako nějaký mrož. Mrož. Jsi taky mrož. Hotovo. Easy. Už to máš hotový. Tak to bude hodně špatný. Ne, počkej, ale já tady nesmím zapomenout na jednu
chce dobrou věc. Hej, daj mi tam super pup, když tam udělám hovno. Ne, No to už neudělám. dej ti tam super Christ. Ne, super debil. To nebude... To tak Víš, na co debil. já jsem přišel? No? Že chudák, musíš mu tam jeho orgán důležitý. Protože on jinak by se nemohl to. Já mu dám trošku špinavý nohy. Kde to jakože Mhm. práce. OK, to je co, jo. Bude to spolupracovat. Šlápu do tebe. Ne, sorry. To má trošku hnusný. To teda jo. Trošku blákové uděláme. To uděláme trošku trávy, aby vypadalo jako, že tady vážně. Hej kámo, proč to vypadá tak blbě? To jako bych zkazil, to je úplně stál. Ještě, že to nevidíš. No, jo vlastně. Hej kámo. To je iPhone aféra, jako udělám trávu nějakou. Já jsem takový debil, prostě udělám takovou blbou bojnu. Já jsem takový debil, prostě udělat prostě bojnu, to bude. Jo, jinak pokud chcete navštívit můj server, mi to dobře stavit, ne asi jako, ale nevím jaký blbý zvíře tam, spíš ty, víte, co myslím. Spavny, který jsme měli za tento týden už 4krát nebo kolikrát, že? Jednou. A já mám stavit ty baráky mám stavit. Ale kolik se prostě řekne, postav blbýho slona, budeš nejlepší. No to vám každý vám jebu, vole. Ne. Tak Co to je? to je moje. To je hnus. Někdo dal epic, kamo, vidíš, takhle se děje business. To je mravečník. Hej, a jo, já jsem už zapomněl udělat chobota. To je tvoje tohle. Ne. To mám lepší. To je strašný, co to dělá s tím nosem. Oh, tak to ne. Dáme mu epic. Epic hype. Ještě si všimni těch detailů, těch paučin. Jo no, fuj, co to je za hovno. Super Tak to půk. ani já nevím. To je super půk. Kikinka. Já si to vždycky udělám, já dám super půk a pak tam zamaskuju tím OK. Jo, to já dělám taky vždycky. Jo, Třeba jsem to už chvíli udělal tobě. ty jsi zmrt. Ne, já jsem ti dal glupku, kolik se napletu. To sakra je za obří kryptu. Co to sakra je? Jsem noc. Co je sakra tohle? To jsou schody. Schody. Ale neříkej, že ne? Nekobeky. Co to je? Vyražený zub. Vyražený zub. Ty zubka. To sakra je. Kde to má oči? Ano. A všimni si toho, těch dobrých. Škoda na to. Pojď, to je mamo. Hej, a koukej se tady za něj, to je... To hovno. To se mi povedlo asi nejvíc. To je super. Říká, hej, sorry, ale jako jsem se skoro vešel. Ale velmi zajímavý chobot. Já jsem byl až 8. A to, Já jsem byl před tebou, já jsem 7. kamo, tohle hovno vyhrálo. Ano. Seš tam A byl jsem lepší jak tvoje hnůj.
Jo, to bylo dobrý. To je tvé hovno, jdem do Kdo jde Víš, že tak to hovno tam vyhrávalo. Tak jdeme někam, kde bude hodně lidí. Jo, jdem Takže sem. Pět. Hej, co děláš ty dement? Jo, dobrý, jsi tady. Oh, well, kamo. Tohle určitě vypadá jako v reálu. Já takhle v reálu vypadám. Ty jsi holka. Ne, to je tak klub, vole. Já jsem klub. Ty mi poznáš klučičí skin? Ty jsi Ne. žvatný. Ale tohle to je kluk. Vidíš ty vlasy úplně velký, to je kluk. Chtěl se vždycky nejlepší, jak vždycky někdo točí. A prostě někdo tam napíše, já točím, dáme mi odběr. Ne. Ne 8. Ping pong. Ping pong. Jo, ale já už to vím. Já budu chytrý, já jsem jako profik. Já budu takový ten profik, který postaví ping-pongový stůl. Takže autista. Jako minulé. Jak jsi na to přišel? Kamo, ty jsi největší autista, který jsem kdy viděl. Děkuju. Lepše se. Já jsem viděl nějaký video a tam pro nějaká ženská byla někde uvězněná pro nějakých 10 let a ona celou dobu žila své bobany a pila svoji moč. No to je taky. A pak když přešla do toho, do té reality, tak prej strany do huby. A tím se živila. Takže byl takový nejemný záchod. Tak to ne, kámo. To je. To bych jsem to měl vidět. A ona byla mega hubená, to bylo prostě jako když viděl nějakého zombíka. Takže anorexie. To se jim neptal. Víš co? My jsme byli jednou na tělocviku a spolužák má jednoho kamaráda, který je jakoby, já to nechci říct jako, že nějak retard, ale prostě jakoby to, Jej vesmír. on prostě projížděl traktor a ten kámoš na něj jakože stopni si traktor, ne, aby se nemusel chodit domů. A on ho normálně stopoval. A on se ještě k tomu tak úplně smál, že jakože a to kdyby si viděl, kámo, to by se taky smál. To není Spring, sakra. To je nepoučeno. Jsem opět to nepoučeno v Minecraftu. Jak se jmenuje Minecraft? Jo, Spring. String je to. Sakra, jak se jmenuje nepoučeno. Já ti to okamžitě ti toho řeknu. Spiderman napíšu. Jo. No, Spiderman. K-C-O-B-V-E-B. Jo. Dvojtíva. Konvest. Tak konvest, kámo, konvest. Jsem dobrý překladatel, co? Ne. Jo. Ne. Díky. Je taková panáčka. Kámo, dělej mysli si dodej mozku. Mysli, zavří mozek. Tebe jsem neptal. Ale jdi už do píči. Kdože mají do piči? Ano. Ne, kdo má jít? Ano. Že jsem něco jako já. Je to pravda? Ano. Takže zobák. Ano. Autista. Ano. To byla tak strašně. Ano. Třeba hlavu. A pokud se nám to nepovede teďka, tak to vypínám. Jakože ne? Můžu tu spát. Co udělám? To se krve. To je jak ty jaký hovno na hlavě.
Až tak jo. Jo. Když takový auček, já to budem, no dobrý. Já to dám pracku. Já to tady jako tak strašně. Takhle. A červená. Jo, vlastně rekanál. Já vlastně nemůžu takovou češtinu. Takhle. Gáníček. A to stihnu. Čili ty takový stres, už to mám dělat. Čekaj ještě jednu minutu, tak to jdem. Bobku, rád hraješ? Co? Rád ještě stavíš? Jo? A povedlo se to? Ne? Právě to strašně. Jo? Ještě musím takhle na tu ruku. Jak drží ten pingpongáč. Tak. Ježíš, to je takový, tak to dám, to je dobrý. Takhle. A bude mít zelený oči. Tak, a je to. Autisto. Ne, dělej. Tak. A koho to bude vypadat tak blbě, kdybys to viděl. Rychle. To je strašný. Tak. Ne, já jsem to nestala. Tak tohle je vážně strašný. To je tvoje? To je nejhorší. Jo, to je moje, kamo. To je moje. Takže víš som jenom, a víš som. Já vím. Já díky. Ona mi dala super kup. To moje bylo lepší. Kde můj Korely, myšek na zemi, ohromná ruka, super kup. A jo, já jsem vlastně mohl dát ještě míček. Super kup, nehrajou. Nikdo A u mě jsou taky odložený ty války. Tak to ti dám okrát a vlastně já bych ti nedám. Ale to ještě záleží, jak to bude vypadat. Hej, to je ten kluk. To je strašný. To jsou nějaký hrábě. To hrajou hráběma. Nope. Tak na něj udělat super milion super bude to navíje. Bude najít mikrosystém. Jo, všichni. Super. Tohle konečně vypadá normálně. Ne jako těch hovna. Musím dát panáčky, Bobku. Já si minutu navíc a neudělal si panáčky. Jo. Dáš prdel. Easy. Ty vole, jedem na to, skončíme video, ty vole. Už končíme, jo? Neměl jsi ti rád Awesome, abych vyhrál. Jo, končíme video. No tak doufám, že jste si strašnou věc užili. Bobkův kanál máte v popisku videa, jako minule. Jo, háje. A jako tohle jako napište komentář, jestli chcete ještě Blood Battle, ale jako nebudu hrát s takovýma noobama, budeme hrát někde jinde, to se nedá hrát. Tak. Přesně, to je úplně s těma noobama strašně. Počkej. Ty do háje. Tak dáš ti video, čau. Adios.